Pánové, já vás vítám na začátku nového videa a bude to u nové série toho Hello Neighbor alias Ahoj sousede. Naším úkolem bude navštívit tamhle ten baráček a podívat se, hej, cože ten soused vlastně před námi skrývá. To bude naším úkolem a můžete se podívat, že jsem aktuálně v alfa verzi 2, ne v té třetí, co je teď ta nová. Z toho důvodu, že sám jsem hru vůbec nehrál, to znamená, že si ji chci trošku odzkoušet, vůbec nic co se tady skoro nedělal. Maximálně jsem se zkoušel jako tady prostě přijít těm dveřím, že jo, jak ta hra vás tam na začátku vedla, pak se, že jo, spawnete tady v tom gauči a tak dále. Tak, podíváme se, co tu máme tady v baráku, a myslím, že tady celkem prté má nějaký telefon, můžeme mu zavolat nějak. Jde to? Jo, tak můžu si rozbít okno, to je jaký dobrý docela. Dobře, tak jo, tady je to prázdný, tady je to v pohodě, tak jo. Já jsem zjistil, že tohleto je strašně velký pomocník. Tohle dokáže to sousoda zastavit, když po vás půjde. Já nevím, jestli po mně půjde, protože já jsem si to zkoušel. Ale pak prostě najednou došlo k tomu, že on mě viděl všude. Já jsem žil kdekoliv. Je možný, že spí. Že tady není nějaký čidlo pohybu, že ne? To je nějaký čidlo. No víš, že tady jdu, hej, neví, ne. Hej, tam je nějaká televize. Schválně, rozbijem mu okno. Já už jsem tady jedno rozbíjel, ale to je jedno, já jsem vandal, rozbil i to druhý. Ty vole, kudy? Kudy, to je otázka, kudy on půjde a kudy půjdu já? Zkusíme to tudy. Nech mě bejt, hlavně. Zrhem, tudy, kde? Nevidím ho. Dobrý, vypadá, že jsme odlákali den do baráku. Pomoc! Ne, je zatím v pohodě. Vezmeme věšák, ten se hodí. Počkej, kde? Ne, nevidím ho! Oh, tady jde, pojď, podívejte, co udělám. A to se je věšákem a je jasný, on je prostě jasný, on neví, prostě věšák ho sundá. Je, pojď si, znova, věšák. Tak nic, tak to už bylo, to už nevyšlo podle představ. Zahodíme to prostě pryč, ten věšák takhle. Dobrý, tak pan soused se vrátí do domu a my zkusíme ještě jinačí plán. Hej, já se omlouvám, že třeba nevím úplně, kde ty věci jsou, že jo, ty klíče a tady tyhle ty. Ale tak do příštího dílu si to určitě si to zjistím. Ale dnešní díl bude takový průzkumný, to znamená, budeme koukat, budeme hledat, budeme se snažit něco najít a budeme se snažit dostat do toho domu a uvidíme, jestli se na to vůbec povede. Jako už jsme byli ve skříni, to je progres. Jo, tady je kamera, ona to může vidět tu kameru. On tam chčije. On si tam chčije. Dobrý, v pohodě. Co když tam krabici na krabici? Vyskočím na to. No jo, ale jak se tam teď dostat? Počkej, hej, jak? Jak to není možné? Není možno. Cože, on prošel tím? Ne, schováme se mu barák. To asi není dobrý. Ale není to tak jumpscare, jak jsem čekal. Já jsem čekal, že to bude strašně jako jumpscare, a ono to není zase tak jumpscare, jako ono je to spíš takový ta hudba a ta situace ty hry vás nutí být jako trošku ve stresu, co? Hej, ale no tak, to zase ne, za to dostaneš dobrý, nedostaneš, nechně, dobrý, v pohodě, běž zpátky do domečku a my půjdeme jinudy, my to zkusíme zase jinudy. Kudy bychom se tam dostali. Hej, já potřebuji někde najít ten klíč, protože když najdeme ten klíč, tak ty věci nám zůstávají, že jo. A kdybychom měli ten klíč, tak my se tam dokážeme dostat pak tím zadním vchodem, takovým tím žebříkem, ale my nemáme klíč, my nemáme nic, my nemáme páčidlo, my nemáme vůbec nic, tak zkusíme jít potichu. Zkusíme Secret Agenta, si potichučku, takhle nenápadně. Haló? Hlavně potichu. Dobrý, zatím je to v pohodě, To je baterka. Dobrý, máme baterku. To se taky vyplatí, ale já bych chtěl spíš něco použitelnějšího. To je nějaký kox nebo něco. Půj, to jsem se, já už myslel, že jde, že otevírá šuflík a něčím mě vezme po hlavě. Hej, tady nic není. Ach, no tak. On bude za dveřma, určitě bude za dveřma, ne? Dobrý, tak není. Je to tady čistý? Což je tady napsáno?
Lost and found, takže ztráty a nálezy. Wow, hej, on je hodný, hej, ten soused je vlastně hodný. Dobrý, není to hodný člověk. To je to zamčený. No moment, ale když není tady, tak vidím, že s tím musí být tam, že jo? A jako jak se kam mám dostat? Počkej, nejdete něco otevřít třeba ty šuflí? Ne, ne, ne. Že tady vlastně nic není, dobře, takže... Sousedina skříň? Jasně, to je jenom schovka, to je jenom schovka. To je nic, na čeho není. On spí, on spí, můžeme to využít. Nenápadně, št, pojďme, št. Nevíš, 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 hele. Počkej, počkej, v klidu, hej, ta hudba mě znervozňuje, proč to dělá, teď spí, ne? Netuší, dobrý. Počkáme ještě chvilku, ještě vtyři. On tady pořád je, on tady chodí. Jak si bavím ty baterky, hej, ta baterka je úplně k ničemu. Neví, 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 pořád je ve stresu, hledá mě, hej, hledá mě pořád, mě nemůže najít. A když se podívá na tu skříň a půjde do ní, ne? Ne, v pohodě, hej, to je dobrý, dobrý, zatím je to v pohodě, dobrý. Já nevím, kde najít ten klíč, jo, já nevím, kde je nějaký klíč nebo něco takového. Teď teče voda. Co má v lednici? Samý mlíko, hej, to je podezřelý. On jí čínu, mlíko, sendvič. Ne, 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 nic nevíš. Hej, ví kamera. Ale to nevadí, to zatím nic neznamená ještě. Dobrý, ale tady, hej, kde to mám najít, to nic není, ne, tady je to prázdný. Skřínka je taky prázdná. Teď jsou nějaký pilule, maximálně jako k čemu jsou nám nějaký pilule. Hej, cože? Kam mám jít? Hodiny s knírem, hej, to je celkem zabijácký, ale... Hej, tohle nechci. Zahodíme. A zkusíme najít něco jinačího. Když nevím kde. Zkusíme to tady probrat. Ne! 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 Počkej! Ah! Fuj. Teda ale... Wah. Dobrý, dobrý. Hej, ne, hej, ale bylo to, hej, to byl jumpscare, prostě to bylo takový to, že fakt ten člověk v tu chvilku nečekal. No tak to ne, teda, tak to ne, to je to, ty takhle na mě budeš skákat, to ne, rozbijem v okno. Ha, a co s tím uděláš, co s tím uděláš, kámo, máš rozbít ty okno. Moment, nevíš, nevíš, kdo to udělal. Jak to, že ví, jak to, že ví, hej, není tady nějaký klíček, jako u mě třeba doma, třeba bych musel nějaký vzít, otevři se. Já doufám, že nemám moc starou verzi toho. Já doufám, že ne, jako já jsem udělal ten downgrade na tu Alpha 2, teď tohle je Alpha 2, jakože Alpha 3. Ale ono to není tak vysoký ten barák, že jo? Protože on měl být vyšší v těch novějších fázích, takže tady možná mám moc starší verzi, no. Ne, tady něco musí být, neříkejte, že tady jenom chodíte. Počkej, počkej, zkusíme druhou stranu. Zkusíme druhou stranu, tady nebyla kamera, nebo tady nějaká kamera byla. Ne, když jsou tady zámky, sem se můžeme nějak dostat. Tady sem se můžeme dostat, ale otázka je jak. Chci to vypáčit nějak, ale potřebujeme páčidlo, že jo. Co? Jde to? Ne, to jenom zarachotilo, nic to neudělal. Jo, takhle. Jo, nejde to, nejde to. Tam by to chtěl nějaký šro... Já myslím, že to je tady v tomhle tom, tady v té kůlně, že to je. Nemá kameru, ten je jasný. No jo, ale kde je klíč? My jsme byli v jeho baráku, prolezli jsme skoro celý jeho barák, nic tam nebylo. Hej, takový mrtvý úhel tady, ne? Jako nevím, jak jsem tam prošel. Ne! Ne! Nevíš! Nevíš! Ne! Cože? Já ho zabugoval, dobře, dobře. OK. Jo, takže se zase rozcvičíme, je dobrý, takže mám zase chvilku času, mě chci říct, jako dáš mě čas chvilku, kámo. Ty fakt se rozcvičuje, ne, to je ten nějaký psychopat, jo, by mě pak zajímalo, tyjo, co ten člověk je zač. Jak se tam mám dostat? A je tam něco? Vidím tam něco takhle. To je puška nějaká. To je puška a ještě něco a nic tam není, hej, čemu nám bude puška, tyjo. Někoho odprásknu, ale to já úplně nechci.
Nebo jako souseda by jsme mohli odprásknout, jo, ale pak by ta hra neměla de facto žádný smysl. Tak, teď je v kuchyni, jak to slyšíme. No jo, no, je tam ta svině. Ne, to je jenom voda, aha, to svině tam nemusí vůbec být. Já potřebuji minimálně páčidlo na to, abych vypáčil ty hřebíky, že jo. A potřebuji kartu a ta je v patře. Já nevím, jak se do toho patra dostat, protože já jsem tam neviděl tu cestu. Hej, nemám tady něco v baráku? Jako nějaký páčidlo, ale to bychom všechno měli asi najít u něj, jinak by to bylo strašně asi easy, protože tady máme jenom prázdný, že jo, místnosti. Tady prostě je vybydlená místnost, tady pak je prostě nějaká koupelna, otevřeme vrata do kořán, no a tady nic není. Tak dobře, zkusíme ještě jednou, zkusíme znova. No nebo ještě jednou. Ne, hej. Tak to si děláte srandu. V tu chvíli, kdy mě uvidí, tak zůstane stát a v tu chvíli prostě, kdy já se začnu zdalovat, tak on po mně jde. Hej, to nedává smysl, no, tak to je jedno. To je druhý patro, dobře, budeme logicky uvažovat. Tady v té místnosti to není. Tudy, když jsem došel semka, tak tady je koupelna, že jo, tam je nějaká kuchyň, tam je nějaký hajzl. Jak se tam dostat nahoru o to patro? To je, kdyby to vůbec ze spoda nešlo, ale to musí jít. Zkusíme to znova. Stealth action, secret agent man. Totally secret. Halo. Já bych nechtěl otravovat, ale já bych se chtěl dostat jenom o patro vejš, já vím. Já vím, že třeba vám to nejpříjemný, pane sousede, ale znáte to, to je nějaký kabel. Jděte se na to, hej. Hej, jsem jde vidět o patro vejš. Tam jde vidět o patro vejš, ale jak se tam dostat? To je good question. Tady jsou zase zavřený dveře. Hej, zavřený dveře. Tam jsou zavřený dveře. Já nevím, jo, tak tady se nemůže nikam dostat, jo. Tady těma dveřma, když jdeme, si dostaneme do místnosti. Nic není, že tady ta místnost je pro nás k ničemu. Hej, to je zbytečný, jako tady celkem. Nejsme tady. Já slyšel dveře, ale nevím, jestli jsou v té místnosti, že jo. Je tady ta svině. Ne. Neví, vůbec netuší, dámy a pánové, ten neví. Ne! Dobře, tak jako... Hej, ale jak se tam mám dostat? Je to nejvtipné, ale no tak, jsem jenom přeskočil plot, to snad... Wow, soused, který lítá, hej, tak jako to je docela cheating, ne, kamo, jako... Mě vidíš přes zdi, lítáš tady přes stromy, jo, hej, tak to nejfér, kamo, to nejfér. Zalez do ty boudy, jo, zalez tam, no, já bych prosil. Ne, zapadni, hej, co to bylo za gesta? Jemu se nelíbí můj domeček, tože se mu nelíbí můj domeček? Já nevím, můj domeček je jistě, že jo, domeček. Dívejte se na tu hnusnou anténu. No já žádnou ani nemám, tyjo, já nemám ani televizi, že jo, já tam nemám ani televizi, dámy a pánové, já tam nemám ani televizi, wow. Zkusíme to oběhnout, jestli tady něco nebude. Je jenom ticho a smrt maximálně. Hej, tak já nevím. Jak si mám dostat nahoru, co zkusit něco z těch krabic poskládat? Jako takhle vzít krabici, teď ji vzít, dáme ji sem. Vezmeme další krabicu, že bychom si postavili jakože takový vlastní žebřík. No blbý, že je to takhle celý chráněný, že tam nejde na to nějak naskočit, jako tak půl na půl, hej, to by bylo dobrý. Kolik vyskočím? Moc nevyskočím. Zkusíme udělat fakt tady takovou polopyramidu. Ne, nepadej, víte jako práci to dá to postavit? Ale no tak. Jako práci to dá, polož to, jen to polož, tak v podě, tak, hezky jenom položit, na to semka, na to pěkný, a já to pak nevyskočím, že, na to nevyskočím, jak se na to teď mám dostat. Dobrý, jsem tam. Ještě bych potřeboval, hej, ještě dvě krabice. I tak, aby to teoreticky šlo, ale potřebuji ještě dvě krabice, kde mám si ještě dvě krabice? Možná popelnice tady u souseda, já bych si tady půjčil popelnice, pane souseda, jestli by to nevadilo. Abych si tam vzadu něco postavil. Vem ju, dobrý. Tak, máme popelnicu. Ne, hej, v pohodě, běž se dívat na televizu, jo. Hej, prosím, naházel ty krabice k němu, ne. Ah, no tak, zavři dveře, kámo. Dobře, tak je nech otevřený. Ten už je připravený. On něco tuší, hej, to není fér, a to nemůže ani oběhnout.
Dobrý, zkusíme to z druhé strany, když nás nepustí Tasty. Tasty by nás nemusel vidět. Pojď. Wow, tady je krabic. Proč nesu popelnici? Když tady je takových krabic. Hej, co to je tady? To je bota? Vážně, tady bota? No proč, k čemu je bota? Zahodit škrpa, dobře, tady voli... Chtěl jsem říct volejbalový? Ne, chtěl jsem říct basketbalový míč. Dobrý, tak driblovat teď nebudeme. To je to moc vysoký, ale dívejte se, tam něco je, tam prostě je, dívejte, tam je díra. Když se dostaneme na střechu, tak se tam můžeme dostat. Že potichoučku budeme přinášet krabice. Secret agent, připravíme si to tady z těch krabic a dostaneme se pak v pohodě nahoru. A mě to nesmíte zbourat, protože to dalo celkem dost práce, dámy a pánové. Já se to opravdu omlouvám. Ne, v pohodě. Co se týče té hry, do příštího dílu určitě se nakouknu trošku, co, jak, kde, všechno je, abych viděl. Trošku si to tady prochodím, prostě úplně všechno, abych viděl. No a budeme doufat, že se dostaneme, no nevím, jestli v tomto díle se asi nedostaneme, když na to koukáme, protože jako... Hej, ale je to chytrý nápad, neříkejte, že to nejchytrý, hej, vymyslel jsem to dobře. Je to dobrý plán, otázka, jestli bude funkční ten plán. To je další otázka. Takhle to tam všechno nanosíme, ty bedny, doufám, že aspoň soused nebude obtěžovat, protože ono to dělá, je celkem dost práce to dá postavit. Tak, na jednu bednu, na další bednu. Tak, tady odsaď můžeme skočit takto na hranu. Tak, plentnou bednu. Ne, hej, tak to nejfér, tak znova, dobře, znova. Tak, tam jdu sem, takhle, když tam jsem dal tak jako napůl blbě. No tak, ne, ale, hej, to ne, ono se to nesmí převrhnout, nemůže to nějak tělem. Dámy a pánové, tak to se úplně nepovedlo, zkusíme to tady ještě jednou. Je pedeně tady moc, musíme to dát víc na rovinu, kde je nějaká bod, dobrý, takhle. Budeme stavět znova, dáme to takhle, jedna, dvě. Proč to neplentuješ na sebe hezky, proč to házíš, jo? Mě to polož, ještě říkám, abys to položil. Takhle, na to. Ne, pěkně na to dej. Takhle, tak, skvělý, takhle už to vypadá. Vedle toho dáme další bednu. Tak, na to dáme další bednu. Krásně, no teď tam to jde, hotovej, já bych řekl Bořek stavitel. Já bych si nebál říct Bořek stavitel, protože nám to jde. Jo, ta bedna je trošku má křivo, ale to nevadí. Aha. Tak to je celkem zrada, ale pozor. Tak zkusíme znova, skrčíme se. Přeji příjemné chcaní. Dobrý, tak. Pan sused se vyměší, my si tady mezi tím hrajeme s jeho bednama. Doufám, že mu to nevadí. Hej, jak to tam mám dát? Dobrý, už to tam je. Jsem předtím dám dal 4 bedny. Ne, to bylo asi umění. Ne! Počkej! Nech mi bedny, hlavně nech mi bedny. Hej, nech to! O co ti jde, myslíš si? O co ti jde? Haha, jsi pomalej, kámo, jsi pomalej! A vrať se na svůj pozemek. Říkám, vrať se na svůj pozemek, tyjo, počkejte, nemůžu úplně něco hodit. Já jsem na pozemní komunikaci, nemůžeš mi nic udělat, jo? Jdem pryč. Utečem mu to. Jak se tam rozstřičuje, jo, dobrý, to je blbec, on se rozstřičuje, joj! Oh, dobrý. Tak, a pátá bedna, nebe stačí pátá bedna na to. Wow, to už je pyramida, hej, tak to už je pyramida, toto. Ne! To si děláte ze mě srandu, ne, dobře, tak rychlovkou to postav... Jo, pokud se bedny nebo bugová, tak jo. Zkusíme to, hej, já se chci dostat na tu střechu. To není fér. Hej, přestaňte se bugovat, vy debilní bedny. Tak budeme stavit normální schody, jak vysoko to je. On to zas tak vysoko není. No už ty 4 bedny se tam skoro dostanou. Jenže ono to nechce, jakože, no dobrý. Máme prostě dělat normální schody tím stylem. Se tam umývá, on si tam umývá za deck zrovna. Ne, on si měje hlavu, ale já myslím, že si umývá za deck, ale to nevadí. Nevadí, pane soused, to je jedno, to je na vás, co si umějete. Tak. Hej, ale je to hustý, že ta postava se prostě jak chová, že se tady, můžu to hodit? Dobrý, jemu to nebude vadit, dobrý. Jenom abych s tím nemusel běhat, že jo, tak já si to tady přeházím ty bedny takhle, abych je měl připravený.
A zkusíme to teda dostavět, ty schody, dámy a pánové, a jinak to bude asi pro dnešní díl všechno. I jestli se dostaneme nahoru, samozřejmě to bude ještě otázka. Ne. Neotravuj, hej, neotravuj, nech to, pane sousede, běžte si někam na kafičko, nebo běžte si umýt zadek a buďte v pohodě, hlavně buďte v pohodě, jo, jako. Někde je blízko, je hodně blízko. Do prdele, kde se tady zase vzal? Nech mě! Jestli se ty bedny respawnuli, tak mě to naštve. Dobrý, nic, nerespawnuli. V pohodě, dámy a pánové, zatím v pohodě. Tak, máme to dostavovat, to znamená, dostavíme ten zbyteček. To na těch pár beden. Tak, co mě tady spotlo, hej, tam není žádná kamera v tom místě. Já chápu, co mě tam spotlo, ale, OK. Tak, znova, lépe to uděláme, dobře, ještě lépe to uděláme, dáme to ještě blíž. Jo, už to drží, hej, je to trošku jak ve špise, ale tak, i ta drží, že jo, a jaký stovky let už, ale tak. Otázka, jestli tohle to bude držet stovku let. Jak vysoko ta střecha ještě? Wow, hej, to tam nemůžu dát, to je strašně vysoko. Tady to musím dát takhle jakože ze šikma, abych... Dobře, tak to se mě úplně nepovedlo, ale už jsem docela konstruktér, podívejte se, jak rychle to tam dávám, ty bedny. Já jsem slyšel dveře, prosím, sem nechoď. Jo, on čel zase na hajzl. Hej, ten soused má prostatu. A mě, pánové, to je jasný, to je easter egg. Soused má prostatu, ten je jasný. Tak. Jedna, dvě, takhle, tady na to asi neskočím. To bych asi nějak musel začítovat totálně. Takhle nějak odrazem. Dobrý, to se dostanu na bednu. Já se dostanu. Potřebuji skočit tady na to šikovně. Ale skoro tam jsem, hej, kolik mě zbývá. Už jenom dvě bedny. Hej, to je strašně málo, to mě může stačit, dvě bedny. Všetej, jak málo beden. Že nikdo nečekal, že někdo pomocí beden chce vylez nahoru, že jo? Wow, moment, já pak zkusím vylez nahoru a zkusím odebírat ty bedny, schválně, co mám pod sebou. Oď to tam! Tak to je idiot. No, dobře, znova. Nevezeme sem, odseď sem. Nech mě, kde je? Počkej, víš co, to dalo práce to stavět, nech tě fejt. A stejně tam půjdu. A popelníci se vezmu na to. Ha, a máš to. Tak. Jsem na popelnicu. Ta by nám mohla pomoct v závěrečné fázi. Tak, pozor, teď bude velký drama. Buď to všechno spadne, anebo se tam dostaneme. Aha. Hej, ale ta myšlenka byla superová. Dobře, tak zkusíme popelnit. Hej, ale ta popelnice tam nepůjde plentnout. Už to zkouším, ale vyskočím v ob dvě kostky, takže to je v pohodě. Takže vyskočím u dvě kostky. Ale já to potřebuji hodit pod sebe, jakože. Ne, on se to probudoval. Prčic, tak, znova. Nevím, proč jsem bral tu popelnici, jako to úplně nedává smysl, jako protože může bych mohl zachránit, že jo, pár těch beden. Takhle to dám ještě stranou. Wow, tohle musí vyjít, tenhle plán musí vyjít, jestli to nevyjde, tak je to... Já nemůžu plantovat ani popelnici. Hej, no ta, postav tam tu popelnici. Dobrý, tím ušetříme bedny. No, otázka, jestli to funguje, já to skočím. Jo, jde to, dobrý, v pohodě. Takže tím se tam dostaneme. A teď zkusíme trošku víc beden dát na vršek. No jestli to půjde. Ale no tak, dej tam tu bednu. Tak jo, musíme to dávat tady z boku. Tak, vyskočíme sem, na popelnicu to funguje. Ne. Nepadej, ať ten soused sem nechodí. Posuň se do rohu, tak, pěkný. Jenom kousek, to už je taký kousek jenom. Wow. Vše, co by kamen dohodil jenom. Ne! Co tady chceš? Je, co tady chce? On se podívá na můj stavbu, hej, on se jde čeknout můj stavbu normálně. Já teď nejsem v baráku, že jo?
Jak se tam dostat? No tak, rozbít to okno. To si děláte srandu, hej, to si ze mě děláte srandu, víte, jako práci to dalo tam stavě. Dobře, dobře, tak jako... Hej, ale to není fér, protože tady nic není. To můžeme proluftovat, protože tady... Počkej! To jsme si nedohodli! Tak jo, dobrý. Dobrý, on se aspoň tě vypařil, že teď má určitou šanci. Zkusit dokončit tenhle krabicovitý plán, i když úplně asi nevyjde. Wow, hej, to si děláte srandu. Ne, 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 klid, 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 nepadej, nepadej, v pohodě. Ne, to si děláte srandu. Ještě jedna krabica, dostal bych se tam. Jedna blbá krabica, dostanu se tam. Wow. S tím nikdo vůbec tak nepočítal z těch vývojářů, že by to někdo zkusil krabicama, co? Alebo právě si počítali. Zůstaň. Ne, to si ze mě děláte srandu. Vážně jedna krabica, takhle jdu tam plísnu a dostanu se tam, ale musí tam zůstat. A dost, a dost, tak to nevíde. To nepřijde. Wow, ještě mě chyt na závěr. Oh, OK, dámy a pánové, tak tohle by bylo z prvního dílu. Ahoj, jsou tady všechno, do příštího dílu si to trošku na chodě popřípadě, jestli tam dám, dám si tam jináčí beta verzi, abych viděl teda, abych se dostal do jináčí fáze, protože nejsem si jistý, jestli v této fázi to teda je možné vůbec dokončit a dostat se tam. No i co ode mě, to pro dnešek všechno a doufám, že se vám tento první pohled na Hello Neighbor, ahoj, co se líbil. Protože pokud tam ohodnojte ho lajkem, díky moc, pokud mě neodebírá, tak samozřejmě hoďte odběr, díky za jakýkoliv sdílení. A já se budu těšit samozřejmě u dalších videí a samozřejmě dalších live streamů, které probíhají od 19 hodin na mém YouTube channelu. Takže se mějte zatím krásně a zarec.